Dámy a pánové, zaostřeme své zraky na taneční klubu, protože jako první nás přichází balíku třída 4. A a společně s ním se přineseme z pohárky do pohárky. Okay.
jak nikdo přede mnou. Tu zkoušku musím zvládnout sám a trénink je věc má. Celou zemi prohledám, půjdu dál a dál. Chci Pokémonům rozumět a jejich sílu znát.